nejhezčí výhled ze záchoda. Jsme právě v Itálii a zkoušíme brusle na sníh. Otoč mobil a kochej. Pojedete se na ten prostor, můžete jezdit úplně všude. Prostě tady máte jako možnost si udělat úplně nekonečně velký obloučky. Tato slečna na tom drandí poprvý v životě a podívejte, jaký to jede. Pokud jste trošku větší nemehlo jako třeba já, bude vás to ze začátku stát pár párů. Ale na tomhle se padá fakt skvěle. Až si to užívám. Jednoduše se vrátíte zpátky na nohy a učíte se dál. Tyma, helma se vás zapíná. Sněžný brusle Thompson jsou prostě unikátní zábava a můžete to s nima sjíždět i po prdelce. Celý video a info o bruslích najdeš na našem kanálu. Ty bláho.